Pěkné pozdní odpoledne, vážení a milí posluchači. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová a vítá vás u pořadu, který je společný pro studio Kladno a pro studio Itálie. Vedle mě, jako vždy, sedí dva hlavní aktéři, Monika Piloni a Martin Dukát. Já se podívám, jestli ta Monika skutečně ještě na tom Skypeu je. Já tady ještě nevidím, jestli se nám to teda podaří tady vytlčit. No. Ale musíš zavolat Itálii. Ona není na tom Skypeu, ona je tady vlastně. Tak, tady je ten mikrofon, tak můžeš. Takže já jsem tady, ano, přímo ve studiu. Blíže na mikrofon, prosím. Takže ano, samozřejmě, blíže na mikrofon. Takže vás všechny tímto zdravím. Já tě tady vítám přímo ve studiu, tak abych to potvrdila, Moniko. Monika stále je v České republice a doufám, že tady s námi ještě nějakou dobu pobude. Takže Moniko, nicméně ty sleduješ dění v Itálii. A samozřejmě, že dnešní pořad je věnovaný hlavně tobě a informacím o Itálii. A samozřejmě také i o dalších informacích, které nás všechny zajímají. Ale začínáme s tvými zprávami, jak to vypadá s migrací v Itálii. O tom se tady vůbec nepíše. A i další zajímavé věci, které určitě máš pro nás, pro všechny připravený. Ano, tak já bych začala jako tradičně zase s číslama, teda, protože ty jsou opravdu výmluvné a jsou to čísla z ministerstva nebo z italského ministerstva vnitra. Takže ke dnešnímu ránu je 3.9.2021. Od začátku tohoto roku, tedy od 1. ledna, připlulo nelegálním způsobem 39 565 migrantů. Když to srovnáme s minulým rokem, tak to bylo 19 922 a v roce 2019 to bylo 5624. Máme tady za sebou vlastně dva nejsilnější měsíce, ale že teda budou tak silný, tak to se nám teda opravdu na jaře teda nezdálo. Takže srpen, rok 2021, jenom za tento měsíc 10 273. Minulý rok za srpen bylo 5328 a v roce 2019 to bylo 1268 nelegálních migrantů. To jsou rozdíly. To jsou velký rozdíly. A řekneme si ještě červenec, když teda v období těch prázdnin většinou to počasí je lepší, takže většinou to připlutí je častější. Takže v červenci roku 2021 8605, v roce 2020 v červenci 7062 a v roce 2019 stále v červenci 1088. Jo, takže tady opravdu ty rozdíly jsou a je vidět, že opravdu ta italská ministrině vnitra Lamorgese nekoná, nedělá nic, je neadekvátní, i když teda premiér Draghi opět naposled v těchto dnech tvrdil, že Lamorgese je pracovitá, že pracuje dobře. Takže když teda Draghi řekl, že ministrině vnitra, teď jste slyšeli ty čísla, pracuje dobře, no tak v tom případě ale Salvini teda pracuje, nebo pracoval lépe. No a další informaci, například co se týče teda etnika, který připluli, takže nejvíce je Tunisanů a těch je 11 103, Bangladéšanů je 5278 a Egypťanů je 3578 a potom samozřejmě následují další národnosti. Takže sami vidíte, že nejpočetnější migrace je z Tunisu, kam často jezdíte na dovolenou. Já jsem se chtěl zeptat, ono v tom Tunisku je nějaká válka teďka? Já nevím. Nebo v Egyptě. V Egyptě se taky válčí asi. No, takže vidíte, jaký to je paradox. Opravdu se jedná o nelegální migraci, která je založena úplně na něčem jiným a
je to migrace, která nám nepřináší obohacení jako takové, ale speciálně z toho Tunisu, a to potvrzují samozřejmě i policejní zprávy, které se vydávají veřejně, že velký počet právě těchto Tunisanů jsou amnestovaní lidé nebo lidé, kteří mají již kriminální minulost, protože v tom Tunisu na rozdíl třeba od střední Afriky, v tom Tunisu je to nějakým způsobem ještě i zaznamenaný, takže tam se to dá i dohledat, jo. Mm-hmm. Problém samozřejmě je potom ta subsaharská část Afriky, kde nějaká digitalizace a záznamy. Organizace, veď. Ano. Tam neexistuje, takže to je opravdu síla. Já bych řekla, že to je taková covidová úroda. V době, kdy v Evropě řádí covid, tak vlastně přijíždějí mnohem více migranti do Evropy. Je to paradox, Moniko. Je to paradox, protože Itálie je stále ještě a nikdy to nebylo přerušený od začátku, právě v tom nouzovém stavu, takže člověk si právě ze začátku říkal, že když už teda ten nouzový stav má k něčemu být, tak aspoň by mohla být teda zastavena ta nelegální migrace, ale opak je pravdou, dokonce i policisté si sami velice stěžují, když jsou v těch záchytných centrech, kde jsou samozřejmě, nebo přijíždí samozřejmě nakažení, že jo, protože jako to je všude, že jo, takže jako tam jsou právě vystaveni v takových těch přeplněných podmínkách tomu a je to problém, ale samozřejmě tam to není jenom teda o covidu, ale je to i o všech ostatních nemocech, jako je TBC, že jo, právě. Mnoho jich má otevřenou EBC. Tam karanténa nepomůže. Karanténa nepomůže a další, takže to je veliký problém. No a samozřejmě, co nám to přináší, taková masová nelegální migrace. Pár příkladů z Itálie, které se staly v těchto dnech, můžu říct, například ve městě Ventimiglia. To je město, které vlastně se nachází nedaleko francouzské hranice a tam se vlastně hromadili vždycky v těch nejsilnějších vlnách právě migranti, kteří se pokoušeli dostat do Francie. Tak dva policisté Polfer, to je speciální policie, která je jako železniční policie, by se to dalo přeložit, která se teda nachází u nádraží, tak tam vlastně tito dva agenti kontrolovali Nigerijce při namátkové kontrole a ten se na ně najednou z ničeho nic vlastně s násilím vrhl, takže to dopadlo tak, že jeden policista má zlomený loket a druhý má zlomené rameno. Jo, takhle toto nám přináší vlastně to falešné lidumilství. Multikulturní obohacení. Ano, přesně tak. No a jako druhý příklad bych udala například 48-letý Maročan, poplival důchodkyni a zlomil jí zápěstí, to se taky stalo teďko během pár dní, jo, což jako je absolutně neskutečné. Dokážete si to představit, že by se vám tyto věci děly? Jako ano, diskutovala jsem o tom s několika lidma, samozřejmě to byla taková skupinka, kde teda byli i sluníčkáři, víme přesně pod tímto názvem, kdo to je. A jaké měli argumenty? Argumentace byla taková právě, že jako delinkventi jsou na celém světě. Já říkám, ano, samozřejmě. Ano, bagatelizování. Delinkventi máme všechny státy na celém světě a proto nevidím důvod, proč si přivážet ještě delinkventy z celého konce nebo z dalších částí světa, že jo? Jo, to prostě nevidím jako důvod, nevidím to jako argument, nehledě na to, že tady máme určitý druh delinkvence, ale takový to, že by vám třeba někdo jako se to stává třeba kontrolorům ve vlaku nebo v autobuse, že by vás prostě většinou to dělají Nigerijci teda a Nigerijky, ženský to dělají hodně, ale i chlapi,
že by vás prostě pokousali, jo? Že by vám třeba ukousli kus prstu nebo ucho, jo. To jako, pardon, ale to je úplně o něčem jiným. Tam to je jiný level prostě. Jasně, jo? To je zvířecí chování. A další takový to, že když vám chtějí něco sebrat, nebo třeba když chtějí, že jo, i z nás, a tohle, tak jako tam je jeden druh vlastně, jak bych to řekla, modus operandi, oni prostě jdou pěstí po obličeji, aby vás omráčili a pak buď vás teda jenom okradou, nebo se s váma stane ještě něco dalšího, jo. Ale oni prostě jdou rovnou do toho obličeje, a abyste prostě padli do mdlob a jestli se z toho někdo dostane nebo ne, to se může to je různé, že jo, podle jasně, toho. Těžko se může někdo bránit, když dostane do obličeje ránu, že to je oni, tak překvapující. Oni se prostě vrhnou, oni atakují, se to stalo těmto dvou policistům, který prostě při zběžný kontrole chtěli doklady, že jo, chtěli kontrolu, ten tam stál prostě bez něčeho, jako by to, a najednou blesk, šup a už prostě no, to nečekáte. Naprosto nestandardní, že jo, vlastně tohle se od Itala, od rodilého prostě člověka se tohle to těžko asi by se dočkali, takže oni de facto jsou takhle paralyzováni a nejsou schopní potom. Ne, ale to je moment, já jsem viděla některé záběry během těch to posledních let, ale to vidíte úplně, jako kdyby jim prostě zcvaklo vyloženě. To je takový jakoby nečekaný chování, že když vidíte, že tam klidně stojí a třeba oni si přečtou třeba, já nevím, nějaký ten doklad, že jo, tohle, a najednou prostě z ničeho nic buch a oni jsou opravdu agresivní, ano. To je síla, jo, prostě to nejsou žádný chudáci, to nejsou žádný, to jsou svalnatý chlapy, ano, vyloženě. Jasně, ano, takový muskulaturní, jo, útučný, když to vidíte, oni jsou velký. No, to přesně, to nejsou žádný jakoby podvýživy, který by prostě utíkali před hladomorem a přijeli se nechat tady zachránit. Ale přesto ta policie asi má mít nějaké informace, má počítat s takovýmhle chováním, ale zřejmě asi nepočítají. Je tady jeden zásadní problém, co se týče právě u té italské policie, že zaprvé jim teda v posledních letech, ještě teda před tím rokem 2018, tam se na tom podepsala hodně teda ta vláda PD, ty demokratické strany, že teda opravdu té policii odňala spousta možností, jakým různý, v jakém rozsahu by mohli teda zasahovat, a odňala jim spousta i vlastně, jak bych to řekla, přímo jim zakázala některé věci dělat. Ano, takhle to řeknu, jo. Takže nehledě na to, že tam jsou i nějaké potom restrikce, kdyby využili nebo použili prostě nějakého chování nebo i třeba útoku, byť by se třeba bránili, tak vlastně oni potom jsou ostrakizováni, že to bylo rasistické. Ano, přesně tak. Právě v tom roce 2017 tam to vyvrcholilo hodně, že teda se tam vlastně na ně nějakým způsobem aplikovali, udělala se nějaká, prostě jednalo se o zákoně, co se týče tortura, jak se tomu říká, o mučení. Takže to znamená, že když policista teda zatkne třeba i inflagranty nějakého delinkventa, nedej bože teda, aby to byl Afričan, a jako když ho nakládá do toho auta a chytne ho teda za tu hlavu, jako aby ho teda by klasicky jako zatlačil, s tím, že teda vlastně, aby se nepraštil, že jo, tak oni již toto gesto právě označili to jako mučení, a za toto gesto samozřejmě neziskovkářský advokáti právě mnohokrát
vlastně vyvolali nějaký proces, že teda ten dotyčný policista toho jejich klienta vlastně, delinquenta, který ho chytli in flagranti, když něco dělal, tímto způsobem učili a samozřejmě jako ten proces potom jako probíhá, takže ten dotyčný agent teda je suspendován, že jo, a tak dále, má to dopady samozřejmě na rodinu a na všechno. Jo, takže ono to vůbec není jednoduchý a nehledě na to, že vlastně u vlády Matteo Salviniho, když byl teda ministrem vnitra, tak se právě snažil zavést jednu důležitou věc, která byla vždycky negována těm policistům, a to jsou tasery elektrický. Ano, ano. Jo, takže si vemte, že opravdu v Itálii ta policie, často ti agenti se dostávají do nemocnice právě s bodnými ránami, protože opravdu musí zatýkat lidi tělo na tělo, když se to tak vezme, jo. A oni jako jsou opravdu mají všechno možné u sebe, jo. Nože, jo. Takže nosej baťušku, nosej i mačety, že jo. Jako, takže nějaký nožík, tak to jako musí člověk předpokládat, že to tam bude u nich hned. No a takže tam začal boj teda o to, aby byli vyzbrojeni teda těmi tasery, a právě co se týče právě tohoto případu z Ventimiglia, tak k tomu se právě vyjádřil Matteo Salvini, že právě tady zřejmě, kdyby teda byly ty tasery, že jo, by to mohlo dopadnout úplně jinak. Ano, oni by měli mít právo nosit u sebe teda zbraně, co se týká střelných zbraní a s ostrými, protože mají právo na obranu. Konec konců v Itálii svého času se ani lidé nemohli bránit pomocí teda té zbraně. Pak myslím, že to bylo za Matteo Salviniho, kdy se ten zákon posunul tím směrem, že vlastně v noci se nějak mohla ta zbraň použít. Právě Matteo Salvini tenkrát vlastně s Legou chtěli právě udělat ten zákon, aby teda byla povolená samozřejmě obrana, jo, jako taková. Ano. No, ale tam už bohužel ten koaliční partner té účelové vlády, ty hvězdičky, tam už ukazovali vlastně, kdo to jsou opravdu, a tam velice dělali velké problémy s tím, takže nakonec nějakým způsobem teda to prošlo díky teda ním, jakože teda jenom v noci, jo. Ano, ale bohužel. I tak to byl obrovský pokrok proti tomu, že vlastně lidé byli vystaveni takovýmto útokům a byli bez zbraní, bez zubí de facto, se dá říct, čelit nějakému násilí. Co si budeme povídat, a bezpečnost v Itálii prostě je na bodě mrazu. Tam já asi v těch centrech turistických přece jenom jako je to víc hlídaný, protože je tam biznis, tak jako asi zájem vlády tedy je na tom, aby se vybíraly daně, aby tito podnikatelé aspoň mohli nějak podnikat, že přece jenom ta turistika je tady velice důležitá, ale já tak jako co vidím, mám možnost i díky tobě se dostat do těch ulic, kde turisté nejsou, do těch normálních částí, kde žijí lidé, obyvatelé, tak vidím, jak to mají velice těžké a že tam je i odliv těch domorodých z těch center měst. Ano, je určitě. No ano, řekla jsi správně, co se týče teda těch turistických míst, tak tam samozřejmě ta policie je posílená, pak záleží, jestli to jsou teda přímořské oblasti, kde teda jsou potom nasazováni speciální jednotky, teda už i třeba i na kolech, nebo pěší, nebo další speciální jednotky. Jinak samozřejmě, co se týče ve městech, kde jsou teda ty nejdůležitější památky, jako třeba v Římě, já nevím, třeba Fontana di Trevi, to zná každý, že jo, tak u těch je potom zaparkovaný teda ten jeep s těma dvouma vojákama a se samopalama, který teda tam jsou v projektu teda bezpečných ulic. Mm-hmm. Je to pravda, že asi tady u těch památek je klid, protože co jsem se já dozvěděla od našeho hosta, který byl v Římě,
Tak já to řeknu, Lenka Procházková o tom vyprávěla a ty tam neměli žádný problémy, moc se jí tam líbilo, prošli si teda ten Řím, to znamená, že skutečně tam jako se snaží ty bezpečné cesty zajistit. Ale... Ano, to je fakt, jako to tam funguje. Potom samozřejmě se dostanete teda mimo to centrum, mimo ty zóny pro ty turisty a tam potom se může stát, že se třeba propadnete s autem, ta ulice prostě v tom Římě, tam je problém hlavně na těch krajích, ale nejenom tam, ty periferie, prostě ta administrativa, ta starostka Hvězdiček, která tam je, ale i ty předtím z toho PD, vlastně z té demokratické strany, tak opravdu, jako co se týče teda udržování města, tak jako to je hodně velký problém, tam opravdu nedělají, co by mohli dělat a takže jestliže vy se dostanete opravdu do nějaký ty periferie, tak tam můžete pozorovat potom, jak vám tam okolo popelnic chodí třeba kanci. Ano, to je dobré. No. Jako není nad přírodu. No jasně. Ale je fakt, že asi peněz není tolik, že to samozřejmě, že tady ty služby, vlastně ten rozpočet státu tímto směrem. Ale ono směrem, by na to bylo, já můžu říct, že to se tady se různě se platí neziskovky, migranti a tak dále. No. Takže pak ty peníze samozřejmě jakoby nejsou, ale mezi náma těch peněz je dost. Akorát ve špatných rukou a... Špatně směrovaný. Co se týče toho Říma, tak tam je to vyloženě nekompetentnost vlastně té skupiny, která řídí. A nebo která řídila a řídí i momentálně. Teda to město mohly tam být úplně jiný rozhodnutí a to už je potom velmi interní záležitost, která se samozřejmě dotýká a je známější právě lidem, kteří tam žijou. Je to taková věc, co samozřejmě venku není tak zas pro lidi zajímavá jako pro turisty. Určitě. Nebyla jsem v Římě, nevím, jestli se tam dostanu někdy a ani mě to tam neláká, protože já prostě se na to dívám v kontextu veškerých problémů, o kterých se tady bavíme a vidím, že Itálie prostě prožívá krizi asi tak jako celá Evropa a vlastně všechny státy, které jsou v Evropské unii, zažívají takové různé situace, které před, já nevím, 20 lety nebo možná ani ne, třeba 10 lety nebyly takhle vygradované, co se týká právě tady té imigrace a další, oni jsou to ještě další věci, je to prostě o politice. Ano, co se týče té imigrace, tak to by jsem teda chtěla připomenout, že 15. září začíná teda soud se Salvínim. Ano, to jsem se chtěla zeptat. Tak jsem ti vzala otázku. Tak začíná teda v Palermu 15. září soud s neziskovkou, španělskou neziskovkou Open Arms a opravdu tady jsou takový paradoxy. Například před 6 dny prokuratura v Agrigentu otevřela jakoby jednání vlastně ohledně posledního maxi vylodění, velkého vylodění 539 nelegálů, protože by to měly být kriminální organizace, kdo organizuje tyto cesty. Jo, byly to subsaharští migranti, egypťani, maročani a připluli na Lampedusu, všichni na jedné rybářské lodi, která se dostala jako celkem blízko přímo jako Lampedusy a jako samozřejmě problém, že jo. No, takže si vemte, že tady v tuto chvíli jako to bylo posuzováno takto, že bylo jasné, že na té jedné lodi všichni takhle, že to musí být organizovaný, že to už se nedalo skrýt. No a Matteo Salvini samozřejmě se k tomu vyjádřil a řekl, že toto není migrace nebo imigrace, ale že je to invaze. No ale
kdo jde k soudu? Salvini, že jo? On jde k soudu. No a na té Lampeduze tam to opravdu nemají jednoduché, protože samozřejmě ten den, kdy připlulo těchto 539 nelegálů, již tam bylo 695 dalších, takže si vemte, že tady opravdu bylo přes nějaké okolo 1200 nelegálních migrantů zase v centru, kde je maximální kapacita 250, jo, takže opravdu je to hodně velký problém, tato invaze. To určitě vypadá to, že se celá Afrika chce přestěhovat přes Itálii do Evropy. No a jako aby to vlastně tak nějak jsme neměli jenom z té Afriky, že jo, no tak teďkon tady máme ještě Afghánistán, že jo, ano. Takže tam budeme, tady nám chtějí ještě dále předat další kulturu. Já jsem se dívala na záznam videa z televize v Afghánistánu a viděla jsem tam právě toho, jak bych to řekla, pán z televize, který tam prostě mluvil a za ním byla hromada vlastně talibánců v přímém přenosu a každý z nich držel samopala jasně. Prostě. To si říkám opravdu, to je něco a byl teda donucený, tam bylo psáno, že byl donucený teda jakoby ty diváky jakoby uklidnit, jo, jakože všechno bude v pořádku a tak dále, takže tam musel jakoby mluvit o nich dobře, jo, ale teď, když jste tam viděli prostě tu hordu a teď jste viděli ty obličeje, jo, to jako prostě opravdu to samo o sobě nahánělo strach, jo. Ten tlak tam musel být samozřejmě. No byl, teď byli ozbrojený. No jo. Samozřejmě. Jo, takže tak tady máme tyhle ty další pěkné věci. Ano, no tak my to pociťujeme taky, že jo, tady bylo nějakých 170 Afgánců, jako jim bylo umožněno, aby tady u nás existovali, požádali o azyl a myslím 168, že jich požádalo, takže to je už ta legální, už jim tady, jak řekl Andrej Babiš, tak to je legální migrace, on je proti nelegální, už no, na druhou stranu, co je nelegální a do jaké míry a kdy se to vlastně stává legální, oni vlastně už ani podle těch smluv, co podepsali, tak každý, kdo přijde, tak vlastně legální, je to fakt takováhle legalizace podrazácká, jo, na příchozí, na nově příchozí do Evropy, kteří se tady mohou cítit daleko bezpečněji, než teda vlastně ty původní obyvatele, že oni sem přišli a tak, jak jim bylo slíbeno, tak, že vlastně jdou si tu zemi, tu Evropu vzít a že oni vlastně jsou nadřazený nad Evropany a ty jsou určení k tomu, aby je živili, protože oni mají právo vlastně dostat všechno, co oni chtějí a nemusí se ničím podílet, ani se nepodíleli na vytváření nějakých hodnot v Evropě a chtějí peníze, chtějí prostě ty ženský a auto a baráky a hlavně a toho svého Aláha, že jo, který vlastně nám tady chtějí nasadit. Ano. No a já jsem slyšela ze spousta zdrojů různých, teda z různých zemí právě, když se k tomu vyjádřili lidé, kteří třeba nějakým způsobem byli teda zapojení při nějakých těchto akcích tam, nebo jo, jak z diplomatických služeb, nebo třeba vojáci a tak dále, tak jako vesměs jsem viděla, že se všichni shodli, že právě ty Afgánci jako takový jsou lidi velmi prodejní a který prostě dneska se s váma budou kamarádit a zítra s váma budou bojovat. Mm-hmm. Tam to opravdu vůbec není o nějakým jakoby charakteru nebo něčeho. Jo, je to opravdu velice, velice nebezpečný národ. Pokud vím, tak v Rakousku tam dělali nějakou statistiku, kdo vlastně z těch nově příchozích, kdo páchá nejvíce trestných činů a jsou to Afgánci. Kurz na to upozorňoval a s tím, že teda žádného Afgánce už nechtějí a nikoho nevemou, protože už jich vzali dost vlastně při té první vlně
a mají jich tam dost. Ano. A právě jim tam teda páchají tady ty zločiny, takže on se k tomu postavil velmi rázně a jasně vyjádřil ten svůj postoj, což se nelíbí, že Evropské ano. unii, on je ostrakizován, on je prostě ten, který jako je to takový dítě, které nechceme. Jo. Mm-hmm. Takže takhle to vypadá v případě, že se někdo postaví proti těm tendencím toho nového světového řádu, toho, co prosazuje Evropská unie, tak potom ten náhled na ně je takový, že vlastně oni by měli být odstraněni, nejsou žádoucí. Viděli jsme to u Salviniho a teď to vidíme teda u Kurce. Vždycky se někdo, nebo to vidíme u Orbána, že jo, nebo v podstatě u Kačinského, kteří mají odlišný náhled, než má Evropská unie a hájí svoje zájmy. A to je to, tady vlastně všichni se mají podat Evropské unii a de facto přestat hájit ty své vlastní zájmy. Je to totální područí a jsou to, ty státy de facto mají být odnárodněny tím přílivem právě tady těch migrantů. Tady je zajímavá věc, to všechno tady je, to jsme tady říkali xkrát, ale tam je zajímavá věc, že oni říkají, jak vlastně trpí tím islámem, který vlastně je tam zotročuje. Já teda, co jsem měl možnost takhle vidět pár těch mediálně jako prezentovaných žen, to byla nějaká to děvče, které tam plakalo, že prostě na ně svět zapomněl, tak to se nedostalo do Evropy. A většinou, když se dostalo do Evropy ty tlumočníci, tak to je zajímavé, že to jsou takový ty klasičtí, řekl bych, muslimové a ty manželky mají ten klasický oděv. Neviděl jsem žádnou scénu, že by odhazovali prostě ty oděvy a teď jsme teda ty svobodní. Takže já se ptám, kde jsou teda ty naše hodnoty, které teda oni vyznávají, když ty manželky teda furt vlastně se pohybují tady v tom muslimském oblečení, tak já nevím, teda mně to přijde, že to je spíš takové to klišé a že by v lepším případě, když teda by žádají o nějakou pomoc, že by měli být spíše v muslimských zemích, no, než tak tady. To bychom si asi všichni přáli, ale když to vemeš právě z pohledu toho náboženství, oni mají jasně za úkol ho šířit po celém světě. Další věc je, i když budou vzbuzovat v lidech lítost, tak je to vždycky účelové, protože když vycházíme tedy z toho islámu, tak islám on přímo nabádá všem, aby i lhali, že jo, tam cokoliv řeknou, nemůžeš věřit, že je to pravdivé, co oni říkají, protože vždycky to bude účelové, vždycky to posvětí Allah, takže nemůže člověk věřit čemukoliv, oni si budou vymýšlet. Víme, jak si vymýšlí to, kdy se narodili, aby ještě byli vlastně neplnoletými a měli určité výhody. A to patří i k tomu náboženství, že tady nikdo je nevede k tomu, aby mluvili pravdu, tak jak to teda je u křesťanů. Oni vidí ten svět úplně jiným pohledem, nám nepřirozeným, protože my jsme tady, prostě máme ty křesťanské boty, máme tady 2000 let, řekněme 1000 let teda křesťanství, ale i tak prostě ta Evropa je formovaná úplně jinak kulturně. A tady ti lidé, kteří přicházejí, tak oni nemají žádný vztah k té zemi, nemají tady žádnou minulost, nectí hodnoty, které ctíme my a hlavně nectí zákony, protože oni mají svoje vlastní a ty tady chtějí uplatňovat. Prostě o tom je islám a ať už se někdo na to dívá jako na politický nebo nepolitický, prostě islám se nemění, je nereformovatelný a de facto nás vrací do té doby, kdy vlastně islám vznikl, to znamená asi někdy do toho 6. století našeho letopočtu. No, je to takový takže, prostě. Takže Martine, i ti lidé se takhle chovají, oni mají samozřejmě třeba auta a různé vymoženosti a hlavně mají moderní zbraně a
tady je ten strašný to propojení vlastně toho středověku, jo, raného středověku s moderní technikou. Takže oni to využívají opět zase pro toho Aláha. Nic jiného zatím nelze prostě se dohledat. Vždycky se dostaneme přesně tady k tomu, že oni se budou chovat účelově, ale nikdy se nebudou vážit svého hostitele, protože to není muslim, není tady, oni mají šáriu, právo šária, to tady není, takže oni nikdy nebudou akceptovat prostě naše zákony. Mají svoje a oni se cítí být nadřazeni nám. Tak jim to velí Allah. Co ano. S tím jiného? Je to tak? No, takže to je velký problém i v té Itálii samozřejmě, že a ještě další věc je teda, a o tom jsme se už taky bavili, že když přicházejí vlastně z té subsaharské Afriky ti migranti, tak ano, oni mnohdy ani třeba nejsou to muslimové, ale během krátké doby se stanou, protože je to pro ně výhodné. Hlavně tam mají ty svoje náboženství, svoje vůdu, prostě to je úplně o něčem, to jsou domorodci, jsou vytržení od někud z pralesa nebo prostě z toho okruhu, z toho buše nebo kde oni žijí. A z těch, jako ta kultura je o něčem jiným. Oni ani nemůžou prostě chápat to, jako to ani není možné prostě srovnat tak, jako my, kdybychom přijeli někam do Afriky a teď nás nutili, abychom se chovali a měli stejné hodnoty jako ty domorodci, tak prostě taky jako, to neskousneme, jsme jinak nastavení. A teď tady máme to obráceně, kdy vlastně tady ti lidé přijdou a úplně prostě oni třeba jsou oni prostě věří čarodějům a dokonce i prostě i to jejich stravování. Jo, oni jsou to lidožrouti třeba. Ale to je o to, já tak to někdo, já. Že jo, ale no, jedi tam třeba, jedi tam, jejich pochoutka jsou třeba ty myši, že jo, udělat si no, z toho ale ty, oni ty různý, jak se tomu říká, jako ražniči, no ale oni přece tam mají takový ty právě, jak ty jsi říkala, to vůdu, kde oni prostě opravdu požírají vnitřnosti, no, aby získali ano. Nějaký já jako neříkám, že by pracovali člověka, ale magický prostě schopnosti, že ano. Srdce a tak dále ano. A prostě to mají na posílení, na potenci a peníze, na peníze a zdraví a aby měli tak. Syna ano, a ano. Takový. No, jako my bychom tam asi nepřežili a pro ně to teda tady taky není lehký, protože jak oni se můžou tady integrovat, když někdo z lesa přijde sem, my tady chodíme do školy vlastně tolik let, aby jsme dokázali přežít, že jo, a jako... A taky je otázka... Není to řešením je sem vozit. To víš, že ne. Nehledě na to, že i tam vlastně se mění to, ten poměr v té populaci, jo, kdy mladí muži odcházejí, to je pracovní síla těm státům, pakli, že tam jsou rozumní vůdci, tak jim to ty lidé musí chybět. No, samozřejmě. Jo, takže to není nic přínosného pro Afriku, že jim odcházejí vlastně pracovní síly nebo lidi v plné síle, mladí lidé a jdou se válet do Evropy. No, tak to je taky dobrá degradace. Já bych k tomu zmínil tohleto, jak to řešit. No, ono to bude potřeba asi, teď řeknu jednu ošklivou věc, aby si ty sluníčkáři si to tady zažili. A to znamená bohužel, že tady ta část těch lidí prostě tady bude, aby tady byly ty násilnosti a pak se budou všichni divit, protože najednou před tou svojí neziskovkou, že jo, z toho skla, když potom budou odcházet, tak někdo přepadne a najednou se zjistí, hele, on je to nějaký ten černoch a je to tady často a ono to vlastně nějak nefunguje a jak je to možný. Teďka jsme tady měli v neziskovce nějakého chlapa, který teda jako chtěl dávky, že ze Sýrie, pak nás tam všechny zmlátil, no je to nějaký divný, ono asi na tom něco bude.
Ale Martina, tam se řekne, že nebyl psychicky v pořádku, Já takže vím, mu se no. to dá docela dobře Já vím, vysvětlit. ale když takové těch psychicky v nepořádku jich bude většina, tak se potom všichni budou divit. Jako. No, jo. ano. Jo. To je asi jediný takový v uvozovkách, jak bych řekl, lék na tohle, že prostě tyhle ty mladěšové a mladěšky si to prostě takhle vypíjí až do dna. No a najednou prostě lidé zjistí, ale on ten Japonec Okamura, on má pravdu, my jsme ho asi měli volit, jo. Takže prostě ty lidi tady jsou furt ukolébávány tím, že ty videa, že to jsou ty nějaký ty Putinovi herci, kteří tam hrajou ty migranty v těch maskách a podobně. A Martine, ale to je taky o tom, prostě o té západní demokracii a liberalismu, který je tady nastavený a který vlastně tohle vůbec neakceptujou ty nově no. příchozí. A já bych jenom chtěla říct, že oni vlastně kdekoliv ten západ nějakým způsobem se angažoval, vidíme to teďka v Afghánistánu, ale konec konců i v té Africe, kde se neustále bojuje, je tam neklid, jo, to je následek toho vměšování a vlastně implementace demokracie do států dle představ západu, kdy, jak jsem říkala, ti lidé jsou tam úplně jinak nastavení. Myslím si, že západ, ono všeho do času, že to nebude trvat na věky, ale ten chaos, který tam Američani a i Francouzi, že vytvářejí, tak jednoho dne se to třeba promění a doufám, že určitě, že to nebude trvat na věky a prostě se tady těch příležitostí, které v té Africe jsou, tak se jich ujmou jiné státy. A tady bych se zmínila o Číně, která vlastně v té Africe velmi úspěšně pokračuje v tom, že vlastně v jednotlivých státech ona tam buduje různé fabriky a zaměstnává lidi a de facto tam vytváří takové prostředí, kde si dokáže udržet bezpečnost. A to je vlastně pro ten život těch lidí docela dobré. Myslím, že jako ten způsob Číny a konec konců i toho Ruska, které prostě je bere ty druhé za partnery a vlastně není tam co by takový ten požírač všeho, ty korporace, které prostě tam cizopasí na úkor prostě domácích. Takže to je jiný přístup ze strany Ruska a také je to mnohem víc akceptovatelné právě pro ty jednotlivé státy, které pak mají už nějakou zkušenost se Západem. Takže ono je to všechno v pohybu, nic není na jeden furt. Já bych to zmínil, že my v uvozovkách investujeme tím způsobem, že se vždycky zúčastníme nějaké té vojenské mise, nejlépe v Afghánistánu, aby vlastně potom ty vojáci, ty žoldáci z těch výplat, které vlastně ten stát ještě zasponzoruje, tak si potom třeba koupili barák a podobně. Což je teda docela dost drahá legrace a já jsem měl možnost vidět nějaký ten film o Afghánistánu, takový dokumentární, a byla to samozřejmě propaganda, jak oni se starají o ty děti a tak dále, a jak jsme někde postavili tam školu, nějaká ta neziskovka, ale bylo vidět v těch vojácích, že prostě mají strach a že v tom Afghánistánu nebyli vítáni, tak by mě docela zajímalo, jak se na to dívají teďka, na to jejich angažmá, když jsme tak slavnostně odtáhli. No, Martina, to ti můžu říct velmi pozitivně. Jo, prohra v Afghánistánu nebyla prohra, ale naše výhra. Ano, ano. Jo, takže takhle. A my jsme tam odvedli tu nejlepší práci, jakou jsme odvést mohli. My jsme chrabří hoši a my se poplácáváme po zádech, protože my jsme udělali všechno nejlíp. Jenomže stáli na té špatné straně. A de facto ten Talibán, ať si kdo chce myslí, co chce, to bylo vlastně národní hnutí. Většina toho národa prostě volí a podvoluje se Talibánu. Takže my jsme tam vlastně byli proti jejich lidem a byli jsme tam jako okupanti. Tak takhle se dívám na celý problém já. A to, že tady uspořádají nějaký oslavy těch padlých, jo, nějaký pětní oslavy, tak to je sice hezké, ale těm
15 lidem už nikdo život nikdy nevrátí a o tom to je. A bylo to úplně zbytečný a naprosto nesmyslný vyhození peněz. Jenže tady v naší kotlině se peníze vyhazujou, ať už je to teda tímhle směrem k Afganistánu, kdy ještě si vzpomínám na Marhoule, jak tvrdil, že my máme hranice v Afganistánu, my tam bráníme naše hranice. No tak to je opravdu už jako taková demagogie, nesmysl. Takovýhle uvažování, to je naprosto scestný, ale vždycky jsou tady lidé, kteří polezou, tak servilní polezou do těch půlek k tomu západu, jsou de facto tady vytvářejí pátou kolonu, která dělá všechno ne pro nás, ale pro někoho, kdo je platí, pro Spojené státy, že jo, pro Deep State, pro nový světový řád. Bohužel takhle to tady vypadá, proto říkám, my jsme teda kapitola sami o sobě. Ale už jsem zaregistroval dokonce na ČT24 na Facebooku, když vlastně se to provalilo, že je to bylo totální fiasko, že bude potřeba, aby se do toho Afghánistánu vtrhlo znovu, aby se prostě zabránilo. Ano, té už jsou genocidě. Tady tendence. Takové tendence, jako nicméně bylo řečeno ministrem obrany Metnarem, že teda my hned tak do Afghánistánu nepojedeme. No. Hurá. Ale... Moniko, jak to vidí Itálie a i tvůj názor, jaký ty máš? No tak prezident Mattarella tam nějakým způsobem, co jsem zachytila, litoval toho, že teda všichni okamžitě neotvíráme náruče tady v té Evropě a nechceme prostě všichni přijímat jakýkoliv těch počet teda těch jak bych to řekla, překladatelů, tlumočníků. Ano, tlumočníků. Jo, to znamená osobu s tlubokem na zádech, jak to kamarád pěkně zobrazil na svém Facebooku, protože opravdu to jsou teda zástupy. No, nicméně samozřejmě ten, kdo má zdravý rozum, tak ten to vidí přesně tak, jak si to popsala ty, já to tak vidím taky a nehledě na to, že opravdu jako jaká budoucnost se dá těmto lidem tady jakoby za nabídnout, že jo? I když se jim tady bude všechno platit, že jo, což se teda třeba neplatí vlastním lidem, který by třeba kolikrát potřebovali, ale jako tady jde o to, že oni budou stejně furt někde, kde nejsou, není to jejich oblast, jejich prostředí a není to jejich řeč, nejsou to jejich zvyky, takže pro ty lidi opravdu, když už teda bysme chtěli mluvit o nějaký pomoci, je jediná možná pomoc teda za to, že oni zradili vlastně svůj stát a kolaborovali teda s těma, s těma okupantama, tak je teda jediný to, že jako zařídit nebo aby teda mohli být přijati v některém z okolních států Afghánistánu teda, ano. Kde teda budou mít teda ty stejný vlastně kulturní podmínky. Jo, budou takže doma. Budou doma, budou moci nějakým způsobem žít tak, jak jsou oni zvyklí, ale tady to opravdu není jejich teritorium. No, je to naprosto podivný a ti lidé, jako nemyslíme si, že oni sem přijedou a že teda jako s nahým zadkem, to byli lidi, kteří třeba měli velké příjmy a no, mají samozřejmě nějaký majetky a tak dále. A vzpomeňme na ty Iráčany, jak přijeli byli ubytovaní a oni takhle, že tam jako to takhle vypadá jejich stáje, jo, že jsou jak v nějakém chlívu, jo, tak oni mají docela vysoké nároky. No, prostě tak je... sama si to řekla, že byli královsky zaplacení za tu zradu, že jo, jejich vlastně. Ano. Takže oni probírali opravdu jsme to tady asi $3,000, že jo. Já bych doplnil, že ty, kteří vlastně prohlašovali, že to vypadá v kravině, že to byli iráčtí křesťané ano, dokonce. Ano. Takže
je tu vidět i takové to přezírání, že já jsem cizinec a vy jste tady vlastně nějaký povl a tak dále, ale to nevidíme samozřejmě jenom u nějakých tamhle muslimů, ale vidíme to dokonce se tady objevili jakýsi také vlastenci, kteří furt vlastně tyli z toho, že tamhle maminka byla z nějakého Uzbekistánu a ta žena si myslela, že je mistřině světa, že prostě vůči nám tady vystupovala povýšeně, protože ona je cizinka, že jo? Ona už je cizinka, maminka byla odjinud, tak ona je něco lepšího, No tak. to já znám jednu ministrině, která takhle mi připadala, protože se povýšenecky chovala, jmenuje se Džamila Stehlíková, jo, prý je to psycholožka nebo psychiatrička, nevím, ale tak teď jsem ji viděla v kauze mladýho Babišek, kde tedy snad mu ona odmítla, jak jsem se dočetla, dát jako vysvědčení, že je v pořádku. Ale nicméně byla zmíněna, že jo, tak je to člověk, který je právě ten na tom rozhraní, to jsou ty havlisti a takovýhle ti, kteří vlastně byli hned v začátku u toho prodávání našeho státu a kterým hájí jiný zájmy než pro národní, tak asi já to teda vidím takhle. Jo. No, jinak vidím ještě jednu věc důležitou, a sice tu, že vlastně ti afgánští přichodší teďka nově, jo. Přichozí. Tak oni mají vazby právě zase zpátky, že jo, na ten Afghánistán. A jak víme, tak tam jsou jedny z největších polí s tím, s Opět. drogama, s opiem. Takže i tady vidím určité nebezpečí právě, protože co jako každý se, jak jsem říkala, oni jsou zvyklí na určitý standard, nějaký příjmy a tyto příjmy vlastně z drog jsou opravdu hodně velké. Takže já i tady prostě se mi tak otevírá takový obrys toho organizovaného zločinu. No, když si povíme o tom, že vlastně, když tam byli ty vojáci, tak se vlastně mluvilo o tom, že oni Talibánci vlastně na těch oslích, že jo, těžko mohli zajistit ten obrovský vývoz vlastně, který vlastně to byla jedna jediná věc, která se jako ekonomicky zvedla, že jo, tam Ano. vyloženě ta produkce toho opia a oni to zřejmě jako v tom kyblíku fakt jako roznášet nemohli, takže když teďkom prostě vypudili teda, nebo utekli ty vojáci, že jo, nějak se to tam prostě dohodlo, že jo, protože jinak by to ta nemohlo být, že jo, normálně za normálních standardních podmínek by tam prostě nezůstala veškerá technologie a Ano, technika, ano. takže jako zřejmě nějaká ta síť, komerční síť by tímto právě pravděpodobně mohla nastat a myslím si, že i To nastane. jsou obrovské penězotoky. Jo, určitě. A co já vím, tak prostě ten Talibán jako už z těch důvodů náboženských vlastně, jako to je zapovězený drogy. Tak no další věc je, jak se to bude všechno No vyvíjet, tak uvidíme. No oni jasně. si udělají ten Ramadán přece jednou za rok a takže všechny hříchy se smažou a Ano, zase jsou ano, znovu ano. narozený, že jo, vlastně den Oni si to potom, takže umejou. ty Ale odpustky, že jo, jak se. no, tak říkám, tohle to je obrovská příležitost pro určitý lidi a obávám se, že tyhle ty cesty, že budou dál pokračovat, že tady bude velký zájem. A možná i ten Západ tím, že vyhrožuje, že se tam vrátí, tak je pod nějakou záminkou, že se budou snažit prostě se v tomhle tom zaangažovat v tomhle obchodu. Bohužel. Za vším nakonec vidíš, že nakonec jsou už za vším prachy. Přesně tak. Vždycky za vším hledej Ano. penězotoky. A to vlastně platí i o covidu, o tom, jakým způsobem se vlády chovají v tomhle směru, že je tam vidět taková ta snaha za každou cenu vnutit něco, protože se na tom vydělává,
Vždycky prostě na takových situacích někdo vydělává a ten, kdo má nejvíc informací, tak v podstatě má obrovskou výhodu. To jsou politici. Politici, ano. Lobbysté, kteří se tam kolem toho pohybují, různé výběrové řízení a jejich náměstci a tak dále. To jsou lidi, kteří potom v tomhle jedou a ti politici prostě dostávají určitý bonusy, že jo, za to. A to se těžko projeví, pakliže se nepřiznává skutečně, kdo jaké má majetky. Ale já bych tomu řekl jednu věc, že spousta lidí tady k tomu má sklony taky, že kdyby byli v politice, tak by si něco odklonili. Teď se podívejme, tady velká část voličů je okouzlená koalicí Spolu. Podívejte se na Seznamu, jak to frčí v diskuzích, jak prostě ty mladěsové, velká většina z nich by si klidně něco uloupla na úkor daňových poplatníků, takže ti lidé potom volí strany, které vlastně mají takové amorální chování a přijde jim to v pořádku. No tak Martine, tady žádná morálka nebyla prosazovaná za celou dobu, takže na těch mladých lidech se to samozřejmě projeví. Jo, to, že tady nejsou nastavené laťky, kam až můžeš, když se podívej, jak se neustále zhoršuje taková úroveň komunikace, čím dál je tam víc sprostých slov, a to nejenom teda v mainstreamu, ale na všech úrovních, včetně Facebooku, my už jsme to tady jednou probírali, kritizovali jsme, lidé nedokáží komunikovat, nedokáží demokraticky, bych to řekla, jo, ctít toho druhého a o problému mluvit, ale prostě urážejí a jsou okamžitě osobní. Tak to svědčí o tom, jak je to tady vedení, to se projeví ve všech oblastech. Ono se stačí podívat u chatu u našeho facebookového vysílání, jak pánové tam prostě píšou takový prostě, bych řekl, hnojárny a prostě nebo věci, které nemají hlavu a patu. I na jiných webech vidíš prostě, jak to jsou přímo placení provokatéři, kteří tam musí, to je asi, já se domnívám, že jsou placený, protože to není normální. Aha, jo? To je několik falešných profilů, ten dotyčný nebo ta skupina má, a prostě takhle jako se snaží rozbourávat, škodit, otravovat, hejtovat. Nejlepší, když někdo zavolá, řekne, já nevím, třeba Jiří a teďka nějaké město, tak by mě zajímalo, to mluví za všechny Jiří, nebo já nevím, jako, tak mně to přijde, že tak jako lidé se bojí, aby je snad někdo neukradl, nebo no, co? Tak, jako... Dobře, tak je to každého volba. Moniko, ty jsi chtěla něco říct? No, já jsem chtěla říct jenom jako, že by se dokážu těžko představit, že by někdo, tak teď k tomu tématu, jak jsi, o kterém jsi mluvila ty, trávil prakticky celý svůj veškerý čas na sociálních sítích, aby tam zadarmo prostě nějakým způsobem vrtal teda do těch skupin nebo házel tam různý že jo, názory teda protichůdný a snažil se tam ty lidi ještě proti sobě víc, jakoby. Jo, opravdu tady jsou, tyto skupiny existují a opravdu není je zbytečný s někým, kdo takovýmhle způsobem začne jakoby se chovat, je zbytečný s ním ztrácet čas a opravdu nedat mu tu možnost někoho nějakým způsobem manipulovat. Dá se to celkem už dneska dobře poznat, kdo je troll a kdo ne. Mají specifické určitě chování, ano. A nehledě na to, že v rámci slušnosti bych jsem si v žádném případě s nikým nepouštěla do nějaké takové diskuze. Tak je to řešení určitě. Je to taky ztráta času, i když je fakt, že já se někdy, když vidím, že prostě někdo jako nespravedlivě je osočovaný, tak že se ozvu, já se neudržím, protože pokládám zase za správné jako bránit někoho. Ano, jo. Určitě. Ale vložit svůj názor, ale samozřejmě
Někdy je to překvapující, jak kdo co jako může někoho urážet. Mně se to nelíbí, tak tehdy já se ozvu. Nejlepší, když někdo podá nějaký dotaz, je nespokojený s odpovědí, tak okamžitě začne urážet a většinou třeba jakýsi Tom Nitro se na něco ptal a já jsem koukal, ten člověk měl nějakou satanistickou prostě masku, měl tam svoji přítelkyni, tam měla taky nějakou satanistickou masku a potom ten člověk bude něco mluvit o morálce, o slušnosti, tak já nevím teda, vážení přátelé, trošku byste se měli zamyslet nad tím, jak se prezentujete na sociálních sítích, jaké fotografie si tam dáváte, protože dneska je to, že čím víc pruhu, tím víc adidas, to znamená čím větší, vošklivější fotku, tak tím líp, že jo? No, bohužel. Já ještě jsem chtěla docela zmínit i tady v tom, jak jsme se bavili o té úrovni, vůbec celkově o úrovni některých mainstreamových portálů, konkrétně Seznamu. To je portál, který vlastně, když otevřete počítač, tak se vám tam objeví v prohlížeči Seznam, takže je poměrně často navštěvovaný a já teda s hrůzou zjišťuji, že teda pokud tam je nějaké zprávy, tak já se dozvím, kdo, jaký má prsa, jo, kde tráví dovolenou a opravdu důležité věci vlastně vůbec se tam nedovíme, ale co dokáží napadat některé politiky a to takovým způsobem, že se říkám, to snad je už opravdu hodně za hranou. A oni si hrají na moralisty, ale přitom tento portál Seznam je vlastně zaregistrován v daňových rájích, to znamená, oni tady neplatí žádné daně, ale přesto ze sebe dělají arbitra, který bude tady nám říkat, jako co je správné, co není správné, kdo čeho se dopustil, kdo je souzený a to v souvislosti právě s doktorkou Soňou Pekovou, kdy tady Seznam se vyjádřil jako tato souzená paní doktorka, kolikrát byl souzený anebo je souzený Seznam. Zprávy nebo vůbec Seznam jako takový. To je prostě takový sprostáctví, který ovšem tady se trpí, nad tím se přivírají oči a to je velmi, myslím, špatné a bohužel se ta situace bude neustále zhoršovat. Jo, protože to není tak, jako že tady máme nastavenou hranici, ale de facto ta deformace směrem k tomu satanství, o kterém mluvil Martin, prostě tady je nastavená. A já ještě teda k tomu dodám, ono, když jsem mluvila samozřejmě o tom chování, ještě o těch nadávkách, o těch vulgarismech, tak všimněte si, a teď si na to znova jako se dostala, jak oni si dovolí nazvat osobu, že, tak jestliže někdo v médiích nějakým způsobem použije určitá slova, tak záleží ale, kdo jste. Protože jestliže jste takový ty, který jsou teda na naší straně, tak je to všechno špatně a hned se proti vám strhne prostě válka, že jste použili jedno takové nějaké nevhodné slovo. Kdežto, jestliže to slovo použije někdo jiný, korektní, že jo, politicky korektní, tak je to vlastně úplně v pořádku, protože jde o svobodu slova. Ano. Kdežto na druhé straně o svobodu slova nejde. Přesně tak, to je ten dvojí metr. Tady bych vzpomněla pana Šafra, který se vyjadřuje o Babišovi, že je to psychopat a ovšem poté, co ho nazval Babiš psychopatem, takže teďka on podal žalobu na Andreje Babiše za toto slovo. No je to takové směšné, ale ještě k tomu Seznamu a v podstatě to platí i pro ostatní webové stránky a portály, nectí presumpci neviny. A to prostě jsme v právním státě a měli by tohle ctít a dodržovat. A to se neděje. Ano, souhlasím. Asi tak. Martine, ty tam máš připravené nějaké pěkné písničky, abychom si trochu zvedli náladu. Vážení posluchači, já se ještě tady zeptám mých kolegů, souhlasíte s malou přestávkou? Tak určitě dáme si přestávku a pak na vás Moňa, teď to řeknu za graci, vlítne s těma datama o koronaviru a ty statistiky a takové ty přesné věci, abyste to měli prostě akorát. Dobře, takže za chvilku jsme tady zpátky a těšíme se na vás.
Tak vážení posluchači, jsme tady zpátky, právě skončilo Concertino di Kladno ze studia Kladno. Tak jsme tady zpět, máme spoustu témat. Jedním z nich je téma, které otevřel už Martin, téma covidu. A já se zeptám Moniky, jak to vypadá, jaká je atmosféra v současné době v Itálii, právě v souvislosti s tím, že tady je takové strašidlo, obchází Evropou, strašidlo povinného vakcinování. Mm-hmm. Jak Itálie vnímá tento problém, Moniko? To je téma, který mě vždycky, řeknu to takhle, cítím se tady v České republice opravdu svobodněji a brzy budu muset odjet samozřejmě zpátky do mé druhé domoviny a nemám vůbec chuť. Opravdu nemám vůbec chuť, protože ty informace, ta omezení, ta nátlaková kampaně, opět terorismus ze strany Draghiho premiéra, je to opravdu hrozný. A vysvětlím, každý den mi telefonují lidé známí, méně známí, jelikož jsem byla vždycky komunikativní člověk a dokázala jsem třeba i poradit, pomoct. Už to je prostě několik let tak nastavený, že do privátního chatu a nebo na telefon mi hodně lidí volá a já mám tolik, ale tolik známých, který jsou na práškách, že jsem z toho sama špatná, že ty lidi to nedávají. Oni to opravdu, tuto nátlakovou kampaň terorizující, oni to prostě nedávají a to ve všech kategoriích, věkových kategoriích. Zrovna dneska ráno mi volala kamarádka, která byla úplně podle hlasu, třásl se jí hlas a byla úplně hotová z toho. Prostě včera poslouchala v přímém přenosu premiéra Draghiho, který teda na konferenci, potom co se sešla vědecko-technická komise, že jo, která byla ustanovená jakoby z vědců, kteří teda vlastně doporučí veškerá možná nařízení během teda covidohysterie. A ten projev byl opravdu něco neskutečného. Jak působil ten projev na ty lidi v Itálii, to byla opravdu, jako kdyby je vyloženě strašil. Ano. Ano, vyložený strašák, takže tato moje kamarádka a po ní několik dalších ještě známých, jo, někdo psal, někdo volal, jako oni říkali, tak co se stane teďkon, jako ten řek, že chce prostě udělat tu povinnou vakcinaci, že jo, a třetí dávku a povinná vakcinace a teď co budou dělat, když já teda nechci, tak to si pro mě přijdou domů, protože já nevím, prostě nějak to zase z nějakého jiného článku vyšlo, jakoby tak, jakože prostě všichni, i když všichni, tak všichni, jo, teďkon si vemte, že její neteř 12-letá, ta je tak přišla domů ze školy úplně zdeorientovaná, protože rodiče jejich dvou kamarádek ze třídy ty děti vzali naočkovat, takže ta z toho byla taky špatná, protože ona se samozřejmě toho bojí, protože v okolí právě pár lidí mělo velice špatné zkušenosti s různýma právě těma následkama po vakcinaci, takže ona se bojí, bylo to v jejich vlastně domě, že jo, vícepatrovém domě přímo, ze sousedů teda, takže to viděla, toho člověka, jak se tam třásl a jak ho odvážili, aha, takže ta je z toho psychicky špatná. Kamarádka ta je objednaná příští týden na psychoterapii, už má nasazený neurol, tak jako spousta dalších lidí. Jo, takže já se opravdu zlobím na toto jednání, které se tady prostě rozšiřuje tímto způsobem.
ty lidi to opravdu nedávají, psychicky to nedávají a je to opravdu něco strašného. Takže jak můžete slyšet, tak opravdu jsem rozlobená, protože toto opravdu neakceptuji, tak této, protože víme všichni, že to jsou lži. Ano, mně to přišlo, že to byla taková poplašná zpráva, ano. Doslova do písmene, vytváření chaosu, znejistění obyvatel, ano. A my jsme to tady nazvali, že ta situace je doslova psycho. Ano, můj kamarád, senátor ligy Armando Siri, počkejte, já vám to přeložím, udělal velice zajímavý rozhovor, který teda jsem nestihla si ještě teda přečíst, ale mám ho stranou stažený, takže je to na krásný název, jo? On je naprosto skvělej, to je člověk, který bojuje právě, aby se uznala domácí terapie, aby lidi byli okamžitě léčeni. Ano. A tím pádem se samozřejmě zamezí tomu, aby se plnily nemocnice, že jo. Mm-hmm. Takže on řekl, že spíše než zdravotní nouzový stav, je to stav ideologicko-psychiatrický. Ano. Jo? Takže toto je takový název vlastně jeho rozhovoru, který mm-hmm. si přečtu a určitě vás budu příště informovat. Nicméně teda včera prodloužili Green Pass nebo COVID Pass, já tomu říkám propustka, protože de facto je to propustka o 12 mm-hmm. měsíců v Itálii. Mm-hmm. Jo? Takže, jak si řekla Soňo správně, je tady vyloženě tlak, který je neskutečný. Mám to potvrzený od více než jednoho lékaře v České republice i v Itálii, ale i z jiné země. Ti, kteří teda jsou vakcinátoři, jak já tomu říkám, a kteří mi řekli, ale co si myslíte, teď my nemáme jiné páky na ty lidi, aby jsme je donutili, aby se očkovali, tak musíme, že jo, tímhletím Green Passem nebo COVID Passem nebo těma to propustkama prostě docílit toho, aby se vzdali a šli, aby ten jejich život byl co nejvíce znepříjemněn. Jo, takže tady právě na těch osobních svobodách hrají tuto špinavou hru a snaží se teda ty lidi donutit, aby to prostě vzdali a aby prostě si to šli píchnout. A ještě se tváří, jako kdyby jim hlásali dobro a chtěli pro ně to nejlepší, co vůbec je. To jsou naprosto nezodpovědní jedinci nebo lidi vůbec. Evropská unie, která to prosazuje, tak ta tam patří do toho koše těch odpadků taky. A je to opravdu tak jako to uvažování tímto směrem, jo, to je, já si myslím, naprosto scestný a vůbec v dějinách jako lidí vůbec, když to máte průřezem, tak snad jenom při nějakých válkách, jako druhá světová válka, abych to přirovnala k té masírce, která byla předtím, než teda Hitler zaútočil, tak co dělal s těma lidma, to byla obrovská manipulace, obrovské masírování a to je de facto úplně stejná situace, taky ty lidi prostě věřili tomu, že když bude válka, takže bude líp, jo, tak tady, když budete naočkovaný, tak bude líp, jo, přitom nejvyšší správní soud u nás prostě zrušil. Dneska jsem četla to, že se tady zpochybňují látky, které člověk si vytvoří proděláním covidu, to znamená, má imunitní, nějakou hladinu těch látek, takže to je zpochybňováno, protože nedostanete injekci, nedostanete vakcinaci, tak vlastně ty vaše obrané látky, jo, ta imunita je podle určitých lidí jako horší, než když vás naočkují. Přitom na očkovaní lidí u těch se ani ty látky, ta imunita neměří, protože mnohdy je to tak nízké, že musí být očkování třetí dávkou, čtvrtou dávkou a tak dále, ale nebudou jim měřit imunitu, jo, protože oni už dostali tu injekci, oni jsou vakcinovaní, takže vlastně
vlastně tam je to všechno v pořádku, byť ve jako přírodě se nedá poroučet, ta příroda to má nastavený jinak, je... buď to máš tu imunitu, jo, nebo ji nemáš, proto se očkuje. Tam ta hlavní hygienička říkala, že ty protilátky, které jsou vlastně po tom covidu, jsou neúčinné, protože měla v koronavirus nějaká sestřička v nemocnici a měla protilátky a pak ten koronavirus znova chytla. No tak samozřejmě, když někdo pracuje v nemocnici na covid oddělení, tak ta koncentrace toho covidu je naprosto extrémní, tak je jasný, že tady to nefunguje. Jenže paní hygieničko, většina národa nežije na covid oddělení, kde je koronavirus prostě tisíckrát zesílený, takže ty protilátky, které vlastně vzniknou po prodělání covidu, tak bohatě stačí. Ano. Já nevím, asi se třeba paní hygienička na tom oddělení furt pohybuje. Ano, oni nemají žádné nějaké dlouhodobější zkušenosti, takže ohraničili to 180 dny po prodělání covidu a tak dále, ale teďka samozřejmě už z praxe my víme, že lidé i delší dobu, i rok po prodělání covidu mají ty látky, ty protilátky dostatečně vysoké a stále ještě vyšší, než kdyby se nechali vakcinovat. Ale nejsou to ty správné protilátky, jsou to, měly by to být jenom ty protilátky z té správné vakcíny, jinak prostě to nefunguje. Je zajímavé, že když máme třeba očkování proti nepravým neštovicím, tak je zajímavé, že vlastně když ho podstoupíte, tak tu imunitu máte jenom dočasně, ale když ty neštovice proděláte, tak tu imunitu máte potom na furt. Jo? Ano, určitě. Takže... To je jeden z příkladů. Samozřejmě, vím si to, Martine, že u chřipky, když někdo prodělá chřipku, tak ten stejný kmen už také nedostane. To bych řekla, že je tak jako nejbližší ten příklad právě s tou chřipkou. Ano. A také, že když vás naočkují proti chřipce, což se teďka začne doporučovat, očkování proti covidu a očkování proti chřipce, ještě na posílení, protože ten test vám něco ukáže, ona to může být chřipka, že jo. Takže oni v tom mají stejně zmatek a tady budou prostě mást i lidi s tím, že jim toho narvou co nejvíc, jenom aby zase na tom někdo vydělal. A v podstatě tady vidí, že vůbec nejde o zdraví lidí, protože kdyby šlo o to zdraví lidí, tak ten přístup by byl naprosto odlišný. Tady by ten člověk byl na prvním místě. Tady je na prvním místě korporace zisky a potom to, co jde do kapsy těch lidí, kteří se toho dotknou, kterým to prochází skrze jejich ruce, když řeknu, ano. Nebo z firmy, že jo, tím myslím. Já se s ní vůbec nedivím, jako že v té Itálii to takhle pokračuje, tak jak to pokračuje. Když jsem teď tady mluvila o tom, vlastně, jak se vyjádřil Draghi a jako neskutečným způsobem opět, jo. Pamatujeme si na to, když jsem teda i překládala to video minulé, teda kdy nazval prostě neočkovanými, že jsou vrazy. Ano, a tak to bylo dále. Vlastně těsně, než si sem přejela. Ano, to bylo přesně, vlastně pár dní. Ano, přesně tak. Tak já se nedivím, že to takhle z té nařízení jsou jakoby tvrdá, jo? Že se prostě tlačí na tu vakcinaci, že se tlačí prostě na tento způsob. No, protože to ta technicko-vědecká komise, která teda tam vlastně dává veškerý ty rozumy, že jo, tomu Draghimu a ministrovi zdravotnictví, který je teda vystudoval politickou vědu, tak tam v té komisi je jistý Nino Cartabellotta. Například. Teď řeknu příklad jednoho člověka a to je vlastně prezident fondace Gimbe. Jo, řeknu to tak, jak to je, je to velkýma písmenama, takže to jsou prostě jakoby začáteční písmena.
No a potom, co vlastně byla, jakýmsi způsobem, jo, a ještě řeknu dřív, ta fondace, vlastně ta foundation, že Ano, jo, už jenom to slovo vám foundation. připomene jinou Sereše. foundation, že jo, je Gimbe, tak oni jako dělají monitoring vlastně těch pozitivních a těch, kteří to teda nepřežili, nebo kteří se teda vyléčili, jo, který prostě celá tahle ta foundation vlastně jede na nějakým tom sbírání dat a jako aby prostě ukázali vlastně svoji práci tímto Ano, způsobem. ano. No a dozvěděli jsme se teda vlastně, kdo je platí. Mám tady seznam, protože to museli dát. Teda potom, co se Ano. potom pídili nějak jako jistí lidé, tak oni to museli jakoby aktualizovat. No a tak jako já tady mám ten seznam a je na tom seznamu mimo jiné AstraZeneca, SAP a Ano. máme tady Janssen, Čilák, SAP a máme tady Pfizer, Itálie, SRL, no potom jiný. Všechno to jsou vlastně různé velké firmy, jako je Roche a tak dále. To jsou lékařské firmy, že Ano, jo, které nebo dělají různé kosmetické. léky, dělají Ano. a to přímo jako. Jo, ale vidíte to, jako jak chcete, aby to bylo jinak, když tři hlavní vakcinátorské firmy, lobby, nevím, jak už to Ano. mám nazvat, vlastně platí ty lidi, kteří dělají ty statistiky a který vlastně potom jsou zaháčkováni v komisi k tomu, aby Prosazovala teda jejich zájmy, tam že jo? prosazovali jejich zájmy. Jako to je jasné, ale toto je oficiální seznam. Ten oficiální seznam dokonce publikoval jeden politik ligy, Ano. jo, Claudio Borghi Aquilini, který má velice dobré názory, mimo jiné je to světoznámý ekonom, když jo, jen tak jako, Ano. abych uvedla, že se nejedná opravdu o člověka, který by neměl nějaké zkušenosti, Ano, znalosti a tak my už jsme dále, ho jo? jednou i dokonce zmiňovali, Ano, jo, je to určitě. odborník při Ano, ekonomii. a ano. Takže máme v každý den v médiích, každý den vlastně monitoring Foundation Gimbe a máme vlastně lidi, teda, který jsou z toho, v tom CDM se tomu říká, v té komisi, která vlastně diktuje Ano. nařízení, který se mají teda udělat, omezení a tak dále. Jo, jak chcete, a myslíte si, že je to v jiných zemích jinak? No není. Ne, tam jsou stejné mafiánské To praktiky. jsou stejné praktiky, to je všechno provázané. Ano. Jo, takže jako já se To jsou ty nedivím. peníze, jak jsme říkali, Ano, hledejte penězotoky. a jsme u toho, opět jsme u toho, zase jsme se dostali prostě na ty peníze. Jako ještě by jsem tady třeba řekla jeden příklad, když jsem si četla takový různý odpovědi právě pod těma článkama, kde se psalo teda o tom prodlužování toho Green Passu a potom vlastně jak reakce vlastně na to prohlášení Draghiho, tak tady třeba čtenář, jmenuje se Umberto Molini, napsal, že jeho 20-letá dcera, která teda není očkována, a její dvě kamarádky, stejně staré kamarádky, které vakcínu mají, se vrátily z dovolené, všichni tři s covidem. Ano. Všichni tři s covidem. Všichni tři měli teda, jak bych to řekla, ty příznaky opravdu malé. Ano. A ta jeho dcera, která nebyla očkovaná, úplně nejmenší, jo, které je prakticky skoro neznatelné. Takže to jsou prostě různé
Takže takhle se to projevuje. Takhle se to projevuje, toto je realita, tak to je. Jasně, ten covid prostě se změnil a tak, jak bylo predikováno, tak vlastně se z něj stala tak jako asi rýmička, jo, a zvláště u těch dětí, že jo, kde teda se to opravdu neprojeví jinak než tou rýmou. A kvůli tomu, kvůli této rýmě, oni musí nosit náhubky, musí být neustále stresovány tím, že jim dělají ty výtěry. Je to opravdu strašný, co se tady děje, a hlavně je strašný, jak tomu někteří lidé podléhají a jak se hrozně tak strašně bojí o ty svoje životy, z kterého teda mimochodem stejně z toho života živí neodejdou. Jo. To jako s tím musí každý počítat. Ale já jsem se dneska dočetla, že třeba v Maďarsku šly děti do školy úplně normálně, bez nějakých stresů, že musí udělat testy a nosit roušky. Ty děti se tam prostě jsou tam naprosto jako normální, tak jak to známe my z našich životů, z našeho dětství. A mimochodem naše prarodiče, jako ti to také neměli jednoduchý v té době, prostě byla spousta nemocí, jako byl černý kašel a záškrt, a konkrétně mojí babičce dvě děti umřely na tyto nemoci a přesto teda do školy chodili všichni celá normálně a nebyly žádný takovýhle šílený opatření. Vzpomněla jsem si taky na Antonína Dvořáka, který měl 11 dětí a z toho dvě mu přežily. Ano. A takže ty příklady tady máme z minulosti a bylo to určitě smutné. Prostě ta smrt bohužel patří k životu. My díky očkování, teď řeknu, já teda nejsem a priori proti očkování, jo, určitě jsou nemoci, které dobře je, že se naočkují, i když zase se to zvrhává do toho, že tam přidávají všechno možné, a já spíš jsem proto, aby si děti některé nemoci, jako jsou třeba plané neštovice, tak aby si jima prošly a měli na celý život pokoj. A rodiče holto teda těch 14 dní vydrží s tím dítětem, tak ježiš, jako když jsou to děti, že jo. A i tady v tom by měl ten stát teda být nápomocen, určitě se mu to zhodnotí daleko víc, když ty děti budou potom zdravé. Takže takhle jako já jsem pro takový ten přírodní náhled na to, bylo to tady vždycky tady byly nějaké nemoci, ale tohle, co se děje, jako celosvětová pandemie, a teď to jsou miliardy vakcín, které už byly prostě jako napíchané těm lidem, ano. Takže ty zisky, to je něco šíleného, o to jde, tady o to jde prostě. Viděli, jak se jim krásně plní kapsy, no tak se nechtějí toho hned tak vzdát, že jo? Jasně. Proto to nikdy nebude končit, dokovat ty lidi si to nechají dělat. Já bych tady k tomu ještě řekla právě ten Draghi, když se v televizi vyjádřil ohledně toho povinného očkování, že jo. Tak samozřejmě o tom mluvil prostě jako věc, kterou on by chtěl, a tohle tamhle samozřejmě tam teda je takovej menší dodatek, jakože až to dovolí EMA, že jo. Mm-hmm. Jenomže samozřejmě na to není kladen důraz, toto se vypouští, že jo, když se to teda těma různýma mainstreamovýma novinama nebo médiema posílá dál ta zpráva, tak já jsem se tady schválně dívala teďko na dvě nebo tři zprávy a tam to už nenapsali, jo. Takže samozřejmě já jsem teda kamarádku chlácholila, jsem říkala, hele, prostě není to ještě jako, ať je v klidu, že to stejně nemůže sám rozhodnout teďko, ale nejhorší na tom je, že právě v rámci toho nouzového režimu, který v té Itálii furt je, si to dovolili teda jako třeba ten Green Pass, tu propustku, vnutit třeba školním vlastně personálu ve škole, jo. A tady mám příklad, například to se stalo včera v Turíně, kdy teda museli přijít karabiněři, aby odtáhli ze školy jednoho profesora na, myslím, na francouzštinu,
který se teda prezentoval bez toho Green Passu, bez té propustky ve škole, v práci, již druhý den, jak prvního, tak druhého. A nechtěl teda odejít, i když nemá ten Green Pass, nechtěl prostě odejít s tím, že vlastně ten ředitel ho teda vlastně udal u karabiněrů a ti přijeli a museli ho prostě silou odnést, odvláčet, jo? Odvléci. Ano, jo? Takže takhle jsme tady dospěli tímto způsobem na tyto praktiky. Ano, ať žijí bonzáci. Jo, ať žijí bonzáci, ať žijou kraviny tohoto typu, jako je propustka. Sami jste slyšeli předtím příklad, že teda, a samozřejmě můžeme to zopakovat sám, Fauci, i když by nechtěl samozřejmě to nikdy říct, tak to musel říct, že teda u té delty opravdu je naprosto stejný virový náboj v nose očkovaných i neočkovaných, že jo? Ano. Takže kde to jsme? Prostě propustku neočkovaní nepotřebují a teda očkovaní potřebují a neočkovaní ne, přitom tady jsou naprosto stejná rizika. Tady je, toto je prostě diskriminace, je tady omezení osobní svobody na základě ničeho a teď se to praktikuje ještě na profesorech a na dalších profesích, takže opravdu jsme se dostali na takový, já nevím, do takového stádia, kdy to kolikrát si říkám, to je nějaký science fiction, ano, prostě Moniko, to není normální, to není realita. Ano. Mně se zdá, že se dívám na nějaký opravdu sci-fi, film, kde teda tyto různé scény byly možný, ale nechci prostě si kolikrát připustit, že se to opravdu děje. Jako v tu chvíli je to pro mě naprosto nepochopitelné, že ty lidi zaprvé se teda tak masivně nechali zmanipulovat hromádkou lidí, kterým jde jenom o ty peníze. Ano. Tady nejde o zdraví, tady jde fakt jenom o ty peníze a o moc a o další plány. Nicméně, jako když už teda kvůli nikomu jinému, tak aspoň kvůli těm dětem, že jo? Teď co ty děti prožívají, teď já mám zprávy ze statistik, oficiálních statistik, kolik dětí se pokusilo o sebepoškozování, kolik dětí nebo kolik rodin třeba v té Itálii se dostalo do takových ekonomických těžkostí, že nemají opravdu na to, aby žili standardním způsobem života. A dokonce jsem vlastně četla zprávu z Caritas, ano. Jo, kdy vlastně jak byla ta výuka vlastně přes počítač, tak mnoho dětí právě se i stydělo, jako aby za nima neviděli, jako jak to mají vlastně doma, že jo? Protože opravdu ta chudoba, velká chudoba existuje i dneska. A po tom roce je ještě více prohloubená, takže jsou tady opravdu velký sociální problémy, které nastaly ekonomického rázu, psychického a dalších inputů, jako je například konstrikce vlastně, nebo česky, vlastně nátlak na třeba zrovna to očkování, že jo, aby si třeba člověk uchoval práci jako jediný příjemce výplaty pro celou rodinu, se mnoho lidí, co se týče třeba zdravotnického personálu v Itálii, sakrifikovalo, přímo se obětovalo, aby teda rodina měla jako, když to tak řeknu, z čeho žít, co do pusy. Tady někdo řekne z těch chytráků, no tak se všichni máme nechat vakcinovat a budete mít po problému. Jenže oni říkají, že bude teďka ta třetí vakcína, ale je to vlastně konstruované tak, že se budete muset každých, já nevím, 6 až 8 měsíců vakcinovat, že jo? Takže
to bude vlastně furt do nekonečna No, a jasně. veme si to, že například ty problémy u těch vakcín nastávaly třeba po první, po druhé dávce, takže ten, kdo to v uvozovkách přežil do teďka, tak to nemusí přežít do budoucna, nebo může mít nějaké problémy. Jako to není žádná legrace, ale všichni si tak jako myslí, no oni by to přece nebyli schopni něco takového vyplodit. No, ano, to je ta naivita. Moniko, já se ještě zeptám, protože to jsme neprobírali, demonstrace. Ty si, než si odjížděla sem, tak si vlastně na jedné demonstraci proti COVID pasu se sama zúčastnila, dokonce i vlastně jménem Svobodného rádia. To bylo pěkné. Ještě ti děkuji jednou. A chtěla jsem se zeptat, jestli tam nějaké demonstrace probíhají, jestli jsou poklidné a zda teda také tam nebyly jako na Slovensku použity gumové projektily. Tak probíhají stále demonstrace, probíhají v různých, jak bych to řekla, různé demonstrace, jo? Ano. Protože některý samozřejmě, na některé demonstrace se vždycky dostanou někteří provokatéři, takže co jsem zachytila, tak se to stalo i ve dvou případech v Itálii, ale jako aby potom samozřejmě mainstream odsoudil všechny lidi, kteří třeba byli pokojní, tak to opravdu není ta správná cesta. Jestliže teda někdo použije nějaký násilí a nebo nevhodné chování, tak samozřejmě to je k odsouzení a jakoby nikdo to nebude samozřejmě nějakým způsobem schvalovat a má to být izolovaný jako příklady, takže to za prvé. Za druhý, ty manifestace jsou prakticky všude. Viděla jsem studenti z Říma proti COVID pasu v různých městech, v Janově, v Turíně, fakt opravdu v různých městech jsou mnohé demonstrace a jsou i velmi početné, musím říct. Různě, samozřejmě podle toho, v který den se toho pořádá a nebo v kterém městě. Ale ty demonstrace neutuchají, takže já jsem připravená, jakmile se vrátím na první demonstraci, která bude v nějaký dosažitelný vzdálenosti od mého místa bydliště, se účastnit také a znovu to teda pro Svobodné rádio natočit. Ano, ano. Tak to jako určitě. Abychom byli informovaní. Děkuji, Moniko. Přesně tak. Opravdu ty lidi už si to teda nenechávají jako projít jen tak a myslím si, že právě proto je potřeba dávat velký pozor, že na tyto demonstrace budou zřejmě nasazováni právě takoví lidi, kteří budou dělat problémy, aby se mohli celkově jakoby odsoudit ty demonstrace jako takový a aby se třeba popřípadě mohli zakázat. Ano. Takže myslím si, že toto opravdu hrozí. Nicméně já doufám, že teda brzo nastane nějaký zlom, protože vím o mnoha právnících a celých skupinách právníků, kteří pracují na tom, aby nějakým způsobem dokázali pomoci a předložili teda spousta různých návrhů a ano. u soudu a tak dále, kde teda samozřejmě mluví o té situaci, jaká je a jakým a správní způsobem. Stránky to správní vlastně stránky. To tam, jo, takže doufejme, jsou mezi námi samozřejmě i politici, kteří se nenechali koupit nebo kteří mají kuráž a jsou vidět a jsou slyšet, takže doufejme. Dobře. Moniko, ty jsi jako koordinátor Legi Nel Mondo byla před několika dny na Slovensku. Ty jsi tam zažila tu atmosféru, vy jste tam vlastně byli v rámci akce Safe Europe. Ano. Ale ty jsi se vrátila těsně předtím, než tam byly ty demonstrace, ano. při kterých brutálně policie použila gumové projektily.
To znamená, že vlastně ty jsi zažívala tu atmosféru těsně před nimi, to už tam muselo vřít, tak já bych se tě zeptala, jaký jsi tam měla pocit z toho, jaká tam je právě v souvislosti s covidem ta situace na Slovensku? No, tak já musím říct, že ta akce Save Europe se pořádala u Martina a bylo to v rámci teda ještě Mezinárodního dne železnic, takže to bylo velice pěkné, protože to bylo pojaté jako koncerty, samozřejmě vlaky, byl tam lokomotiva parní a pak tam byly ještě hasiči, který samozřejmě tam museli být, ale do toho udělali ještě výstavu a potom samozřejmě dětem tam na louku dali pěnu, ve který teda se velice bavili, lítali a ukazovali nějaký, demonstrovali samozřejmě, jak se nějakým způsobem teda hasí a tak dále. No, bylo to velice pěkné, takže opravdu tam já nedokážu spočítat, jako říct počet lidí, kde ten areál je obrovský, protože je to jedna část takového průmyslového areálu. A takže se tam opravdu vešlo spousta lidí. Byly tam stánky, otevřená restaurace, bufet, všechno různý i nafukovací atrakce pro děti a jiné. Takže tam byly rodiny s dětmi, ale byly tam i skupinky přátel, i starší lidé. Opravdu tam byla veškerá, dá se říct, všichni, kteří mohli přijet z okolí, tak tam opravdu byli. A nálada byla naprosto skvělá. A co roušky? Měly roušky? Nikdo neměl roušku, neviděla jsem ani jednu roušku. Na Slovensku se rouška nemusí nosit ani do restaurace, takže ani v restauracích neměli roušku, ani personál neměl roušku. Takže to tam bylo velice pěkné, uvolněné. Na jedné straně vlastně bylo pódium, kde teda byly velice pěkné, šikovné teda skupiny, musím říct, že se mi to moc líbilo. A na druhé straně bylo vlastně pódium, ale nebo takový jakoby stánek, nebo udělaný takovýto zázemí, kde teda vlastně to bylo v rámci Identita a demokracie, vlastně frakce, teda evropské frakce, ve které je i třeba SPD, Tomio Okamura, na Slovensku je to Jsme rodina a v Itálii samozřejmě Lega Salvini, tak tam bylo takový zázemí, že jo, kde teda potom jsme se scházeli právě s těma lidma ze Jsme rodina a s organizátory a tak dále. Nicméně potom jsme šli na pódium a tam jsme teda vlastně vyzvali k podpisu té petice proti přijetí migračního paktu Save Europe, zachraňme Evropu. Mimo jiné tuto petici můžete všichni podepsat, je to na stránkách SPD, jo, takže Tomio Okamura o tom taky už několikrát mluvil, takže tu petici krásně, máte to v češtině, je to tam všechno vysvětlený, můžete to podepsat, je to velice důležité. Mimo jiné, teda, jestli můžu vyzvat, já jsem tam reprezentovala opravdu tu Legu nel Mondo a bylo to skvělé, bylo to pěkné, s lidma jsme diskutovali, samozřejmě všichni mluvili o této situaci, která teda nastala, samozřejmě nějaká ta represe, speciálně teda na tom Slovensku bych řekla, to bývá ostřejší než teda v České republice, takže se očekávalo teda od toho 1.9., že teda k něčemu dojde a došlo. No a jinak, jak už jsem ve středu teda měla ten speciál o tom Slovensku, to si v archivu určitě můžete dohledat, tak ty protesty se děly teda v Bratislavě a v Košicích. V Bratislavě tam teda ty protesty vedli kotlebovci a v Košicích zase Smer, respektive Bláha, politik Bláha. Takže tam jako to bylo docela tvrdý všude, jako ano, musím říct. No, nicméně je důležité informovat o těchto věcích na Slovensku, protože jsme si blízcí. A co je tam, může být i tady.
Jo, takže to No a mně to je. tak přijde, že to testujou, Ano, jo? Testujou, je. co tady ty vydržej. Jo, je to důležité sledovat opravdu to Slovensko, speciálně v této době, předvolební době, protože je potřeba se také poučit a koukat vlastně, co se stalo jim, že vlastně oni nedostali možnost, že jo, díky petici, kterou oni udělali, aby měli předčasné volby, i když splnili, že jo, samozřejmě to kvórum, tak jim ten předčasný volby nedovolili, tak jak vlastně se to stalo i v Itálii, jo, Ano. takže opravdu sledujte to a poučme se a pomocme si taky. Ano, a to je, Moniko, to si řekla moc dobře, ale je to velice důležité. Ano, my musíme vycházet ze zkušeností i právě všech těch zemích kolem nás. Je to pro nás velmi důležité. Podívejme se na Čaputovou, co No. vlastně, co tam provádí. Ano. My musíme být velice rádi za prezidenta, jakého máme, ať už je jakýkoliv, tak prostě to je jako, jsem moc ráda, že tady Čaputová není prezidentkou. Takže asi takhle. My jsme dospěli do konce dnešního pořadu ze studia Kladno, kde probíhá právě takové spojenecké vysílání studia Kladno, studia Itálie. Moniko, já ti moc krát děkuji, že jsi sem dneska dorazila. Martinovi děkuji také za všechno a za písničky krásné. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová. Mějte se moc fajn. Těšíme se, že se zase za týden uslyšíme. Takže přejeme příjemný poslech dalšího pořadu. Naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou a já bych tady ještě jenom chtěl říct, abyste si objednali náš takový zpravodaj a na studio Kladno můžete napsat s tím, že teda budou vám zasílány pořady z našeho YouTube kanálu a prosíme teda o jejich šíření, protože skutečně je to potřeba kor ještě teďka, když se nám blíží volby. Přesně tak, před volbama. Hezký poslech.